Neumíš akorát sprintovat. Děta, děta nebral mikrofon. Co by to nebral mikrofon? Že jsem ho měl vyplay. Ty jsi vokurek. Vůl. Ne, ale se nechci být vůl. Tak jo, vítáme vás. Ahoj, čem nezdar. Vítáme vás. U dalšího videjka. A já se teď zrovna zkouším schovat. A je to co seš? Špekis, já jsem normálně neopracovaný dřevo. Wood, aha, wood, já jsem lock. Wood. Oh! Ha, secret, secret, secret. Wool zdrhá. No, tady neopracovaný asi bude dřevo. Na to mám dobrou schovku, na jednom místě. Jo? Jo, tam je secret. Hledy skákající wool. Vítáme vás u Michael Jackson. Ze serveru Minery.cz. Cookie. No, vítáme vás u gamerovce na serveru. Hrajeme hide and seek. A zrovna tady je nějaká vlna. A mě by docela zajímalo, jestli jsem se spojil tak dobře nebo ne. A já se možná rychle přestěhuju. A kde seš tu okurku? Tady vidím nějaký neopracovaný dřevo jak směrem k bytům. Jo, to jsem já. Ej, čekaj. Počkej, ty jsi vlna. Jsem vlna. To je potřeba, musíme se nějak zkombinovat. Já chci být zelená okurka. Bude to nenápadný, co myslíš? Budeš v oblok, vejš, to ne, to je blbost. Já vím. Zahrajeme na sprint, na maraton. Jo, další kdybosí kři. Žiješ? Jo, žiju. Jsi u mě. Ještě, když tak ho dáme. Ne. Pojď nahoru, když tak si ho podáme. Ah, ještě žiju! Jedno a půl srdíčka. Už ne, co? Ale jde to za mnou. No dobrý, ale mi to nevidí. Ale kovat jde na vodě, v pohodě. Why not? Stal se s pevným blokem. Přežil jsem, haha. To je okurek. Už jsem se. Jo, další. Homer! To po mně Homer. Jaký Homer? Prostě normální Homer. Vlna zdrhá před Homerem. To prčic, to je srdíčka. Já ti jdu pomoct! Ne. Pozděl jsem seeker. Jdeme hledat na pracování dřevo. Ne. Pomoc, pekisku. Ne, nech mě. Je tady sprint. Čelimo! Oh yeah! Hledám dřevo. Hele, to by knihovna, zabil jsem knihovna. Ne, i to háje. Ne, jste tam. Jo, to bude dobrý. Aha, maklos. Ne, co to je? Co to bylo? Co je? Ha. Zabil jsem knihovnu asi, možná. Why not? To je tak pěcký. Kde seš? Co seš? Počkej, já se tady teď nějakým s nastavením zvuku. Lock, jedinej lock, ale. Jo. Mela tam tady. To jsi úplně u mě, tyho, jen se kouknout za roh a už jsi bys mě měl, tyho. Ne! Já tě chci zabít. To je naprd. Jo, to... A čo jdem teďka? Jdem na survival games. Ok, survival games. Tam vyhrám od tebe. Ne, nevyhraješ. Jo, vyhraju. Protože půjdem spolu. Já bych se vsadil. Aha, tam je plno. 100 ze 100. Aha. Jak jsi byl úplně u mě.
oni musí furt vařit, oni tam mají nějaký pařby, furt party. Oh, fuck yeah. Furnace. Jo, ty tohle tam mapa, to jsem nikdy neměl rád, fuj. Já nechci být Furnace, bro. Jsem ještě nehrál. Co seš? Já jsem workbench. Tak pojď dolů. Já už jsem slide. Tady, vidím tě. Což to tady běhá nějaký. Tady běhá nějaký workbench, to jsi ty? No, to jsem já. Oh, sikr. Tak pojď sem a ty pojď tady na ten, tam, přesně tak. Jo. Tak. Já už jsem slide, jo. Ty si jsou nějaký mar. No asi, Ale až uvidíš to, jak, jako tý minulý, jak jsem tam byl za rohem a ty jsi tam jen přišel. Tak z týho pohledu to vypadá vtipně, že jo, ale z mýho ne. No jasné, no. Počkej, až ty budeš seeker, já se zabiju. Někdo jsem dal. Jsme nenápadní, jak sánky v létě. To jsou jen tři, ty jsou marný, ty jo. Kam běžíš? Tak 20 sekund máme, ne? To bylo 20, jdem běhat, ty. Do něj. Dolu. Schodík dolů, jo. A do něj. Kytavě. Jdem do něj. A to jak nějaká okurka zlá. Zabijem ho. Tadadadam. Yeah. Oh yeah. Melon. Já jsem Melon. Já jsem Fence. Tady vidím, jaký Fence. Ale jaký? Oh, jsem... Ne. To se mám jako schovat kam to háje. Prostě skáče Melon. Já tě dovedu někam. Ten zase k sobě. Vidíš někde? Tady skáče uprostřed Melon. Vidím, že to seš ty. Já jsem tady, vidíš Fence? Nevidím. Já jsem tady. A už vidím, tady. Ah, seeker. On tě zabil? Ne, ale je tam, ty ogo. Ty po warbenchi. Kde jsou? Já jsem tady schovaný. Ale kde? Kde tam? Já jsem tebou. No. Kam jdeš tu okurku? Já nevím. Další! A da. To tady je pečá na těch stromech. Že jo. Já tam na ten balky. Aha, tak nejdu, nejme co myslím. To se nedostaneš asi jen tak. Hej, sikři jsou blbý mezi Melonem a Melon. A já to nejsem. Víš, ten fence vole, fuk někam se trhá. Jo, co spadnu dolů, no. Dej TPA. Přijde. Myslíš, že jsi mě nevšiml? Já nevím, já tady stojím úplně prostě. Ty běhají jak sásci. Ne, mě si nevšimnou. Jo. Ne, mě si nevšimnou. Ty vade. Ne, mě si nevšimnou. Což ty? Já chci na tebe, nemůžeš na tebe. Skvám za tebe. Hele, seeker. Jdem do něj. On je slepej, ty vole. Co si děláš? Ne. To po mně seeker už. Jsi zemřel? Jo. Já taky. Ty mě vraždíš. Už nejseš. A mě jasná mezi Melonem a tam je nějaký Melon, to je jasný. Ty co mě normálně? Tak třeba zejte mě, co si seznámí. Jo. Já jsem ho zabil, nebo ne? Já jsem to nesmí. Ne, je. Dobrý. Co ti přijde, chci? Tak se koukni doprava. Jo, brain. Cože? Teď se koukni doleva. Jezdu se odpojit. Padem. Ten hra bez tebe běží.
padá mraje. Oh. Hej. Tady nikdo není. Kam se všichni zdrhli? Hej, kam se všichni zdrhli? Ignorant. Ignorant. Mě začala hrát hudba, víš. Tak si dám mi kafičko a mentos. Ne, nežíš kafičko. Oh no. Za chvíli to začne, mám 12 minut, sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ok, nepočítám. Mega, mega, mám toho mega, mám toho fakt mega. Když nevím, čemu mi to je, ale dobrý. Přečekám. Najdo to, najdo to. To je špekis, aha. Hej. Tady je ten ugrek. Jaká paprika tu, jo. Nech mě, to nemám jídlo. Pozor, jdem do něj. A, máš šabličko. Dík. Ho! Tady máš zbraň? Žádnou nemám. Jsem ti dal zbraň. Jdem do nich. Kill them! Jo, je pavučina. Je mi pavučina. Pojď mi pomoct dolů, pojď mi pomoct dolů. Nemůžu, musím se sem s pavučinem. Tak už na něj nepoukáš. Jsem já, ty kokos. Aha, soráč. Já už mám full brnění. A mám 3 jablíčka, chceš něco k jídlu? Ale jo, šikor. Ne, já mám 2 jablíčka. Já mám 2 zlatý jablíčka. Aha, ty máš. Tak to je... On to je jedno. A ty máš jednu Ender Pearl. Jo, to se hodí. Ty máš taky? No dobrý. Až na čipu. Tak do země, do země, do země, do země. Do země, do země, do země. Už neporušuji. Do země, do you. Země. Do země, do země. Ledu. Jak z nějaký pohádky. Do země, ne. Je tu čas, že jo? Do země. Tak hey, Mr. Penguin, say hello. Tak má to vchod do háje? Nemá. Nemá. To musíš nějak, myslím, že možná spodem, víš? Podklad. Ne, nevím. Tady díru. Tady nějaká zdrova kapsa. Jsem tam. Ne, nechni se, kokos. Jsem vevnitř. Fakt? Jo, tam je taková vzduchová kapsle. A tím se dá proplavat až nahoru. Papa, já. Je to uprostřed zhruba. Plavu nahoru. Tak já jdu jinam, když tak... A jsem hore. Já tam běží nějaký jirina. Česka! Tamhle hore. Čekaj, co tady je, tam je? Sg. Pustí, já jsem dostal na nuka, hahaha. A Gio mrožové. Hej, čistka. Tady nahoře, tady hore. Jak jsme byli všem na tlučku. To je taky ucená. Kde jsou? Máš něco k jídlu? Mám, jablíčka. Ale ne zlatý. Mám jablíčka. Kde seš, ty kokos? Ne, kde seš okolku. Mám jablíčka, které jsou žlutý. Dohájí si ho.
nějaká stavba ze světlého dřeva. Říká se o chvíli, když už říkáš chvíli. Teda aspoň myslím si. To nic, oh no. Hned jsem zpátky, doufám, že nikdo nezabije. Takže hned jsem zpátky. To někdo běží. Nějaký blbec mě schodil do vody a chci se na vodě. Teď jsem právě přišel. Pěkný. No to není pěkný. Ale to něco málo přidá. Co to zase žereš, ty, abych si něco dobrýho dal? Nanuka. Nanuka. Nanuka papa. Co? Absorption. Absorption. Nanuka, což je? Jahodovýho s tvarohem. Tak když já mám angínu, tak bych asi neměl, co? Já mám taky kašel, ty to hřiši. A já mám angínu, chápeš to? Já jsem to tady zoral. Byl jsem tu. Je teda. Jump. Jumpování. Aj. Co to bylo? Já jsem propad. Cože? Co? Já to rozbil, já jsem. Tak ne. Jsou to nějaký, jsou tam čestky, oh yeah. Vypálit všechny lares. Jdem tým špatisku? Tak jo. Tenga. Jak se to rozsvítí? Jo, to je hustý. Víte, jak to svítí? Hustý. Jsem úplně motá hlava. A kdy už je hra? Přesně to jsem očekával. Ty vole, tady je to spletitý. Hustý. Tam je láva. Pozor. Ty logo, já to přeskočil, můžeš mi rozsvítit? Co? Co to je? Dobrý, zasni. Mechiche. Ale jo. Tam někdo je, tam někdo je. Jo, držka celá narvaná hnutem. A doufám, že se vám lidé líbilo, protože my jsme se v toho fakt mega pobavili, co? Jo, sjanda. Sjanda, jak se sjandoval. Doufám, že to aspoň trošku, protože tam byly takový jiný scény, že to nějak dobře stříhám. Pokud to vidíte, tak už jsem to vydal. Takový blbosti toho. No nic, tak se mějte. Dávajte lajky, subscribe and komenty. Ano. A... Čau. Bohem.